Netočilo to. Ne. Já jsem chtěl natočit, jak ti nejde to zrcadlo. A mám tady poslední video, vole, úplně nějaký shit. Vím, vole, já jsem si nastavil jas, dal jsem točit. Já si už dál nejdem, kámo. Dejte like, přihlašte odběr pro další videa. Co tam máš? Nás tam pozorujou lidi. No nic, jdem dál. Máme návštěvníky. Nějaký děti nás pronásledujou. To je dobře zborcený, ale. Hodně dobře zborcený. Kde seš? Já pokřtívám. Pokřtíváš to tady. Zdroli. Je to tady hodně rozpadlý. A myslím si, že tady jako nic extra nenajdeme. To necháme se překvapit. Ale myslím si, že tady nic extra už jako nebude. Tady už bylo takových lidí, ale jak vidíte, je to tady jako fakt hodně rozpadlý. Kámo, úplně, pojďte na to, že tady úplně rozpadlý strop. Kámo, ty schody vypadají, že se každou chvíli rozpadnou. To je přesně to. Dobrý děudy tady jsou, kámo. Střecha pryč? Překvapivě. Podívej se tady. Aha, tam jsou dveře, někam vedou. Aha, tam se asi nedostaneme. No, to asi ne. To je krásné. Kámo, pojď sem. Čum na to. Tam jsou normální ty věšáčky, normálně na ručníky dětský. A nad tím jsou normální obrázky, ne? Aby se děti poznali, jak to vypadá. Na té pravé straně. Jo, tamhle. Kámo, to je hnus. To úplně vidíš, že tady ty děti... A jo. Kámo, stoupé husinu. Tam se nedostaneme. Tady už to má jako za sebou tu vodu. Tady je to úplně ze zhora, od střechy. Propadlý až úplně někam do sklepu. Hele, tady je nějaká šachta. Hele, to je výtah. Starý výtah. Ale ten končí asi tady, nebo je zasypaný. A tady, když půjdeme dolů, to po těch schodech, tak bychom měli dojít do toho sklepa. Tady dolů. Kámo, děláš prdel. Kámo, tady to máš prdeli, tam nazad. Tady jdeme si něco naší místnosti, tam je nějaký. Pičo.
To je dobrá zima už. Jako tady nic není už. Tady fakt jako tady už je prozkoumaný dost. Ale fakt mě jenom zajímalo, jestli to tady ještě. Co tam máš? Tady to bude vyhořený. Spokoješ se? Co? Ty vole. Když říkáš do koupelny, s tím nelezeš. Jak jsem říkal, tak na dětech se tady zkoušelo různě LSDčko a různé jiné drogy. Takže tyhle ty koupelny, tak asi nechci vědět, co se tady všechno. Kámo, Jo. co je tohleto? Vypadá to jak nějaká skříň. Skříň s kachličkama? Skříň s kachličkama. To vypadá normálně jak nějaká. Něco, do čeho někoho zavírali třeba. No, pojď se podívat. Pojď to zabrat. Tady je normálně jako bytina, jako výzkuš. A jo. Nevím, jestli to používali kvůli tomu, že tam byla třeba nějaká voda, nebo že by to třeba někoho zavřeli, kámo. Aby nebyl slyšet, když řven. Co myslíš? Nevím. Dopadně je to hnus, ty. Tak po dítě by se do toho vyšlo, možná i 2 nebo 3. No, takže my asi odtud vypadneme. Tady už toho není moc co prozkoumávat. Je to tady fakt jako rozpadlý dost. Je to tady docela v hubu. Padají tady stropy a myslím, že za pár let tady jakoby nebude už co prozkoumávat, jelikož ta budova se celá prostě rozpadne. Je to tady prostě jenom hnusný, jenom s tím, že vlastně víte tu historii té budovy. Takže my se asi odtud rozloučíme, pojedeme na další průzkum někam jinam. Máme pro vás naplánovaný další video. Neřeknu vám zatím kde. Když jsme sem přicházeli, tak sem přicházeli nějaký děti za náma a hulákali, hele, on má kameru, hele, on má stativ, hele, on jde natáčet, tak jdeme za ním, to je nějaký youtuber. Vyrazíme na nějaký další průzkum, uvidíme se u dalšího videa, doufám, že se vám video líbilo, i když bylo takový kratší. To musím říct, je tady docela velká zima. Je tady takhle cestička, kterou přicházíte a tam je normálně teplo, ale tady je mnohem větší zima u té budovy. Prostě úplně na vás dejchne úplně taková zima. Dole je třeba teplo, jo? Tam jdete, pohodička, 15 stupňů, tady to tričko, tílečko, opalovačka a přijdete sem a bum, -15, víš co. Hodíš bundu, čepici a jdeš. Takže my se s váma rozloučíme pro tady ten díl. Mějte se hezky, když se vám video líbilo, dejte like a uvidíme se u dalšího videa nějakýho. Zatím čus. Čau.